Pardon, nechali jsme v koupelně trochu bordel. Díky. Koukej po vybaveným ty dýtovi s mapou v ruce. Nahoře není. Pak na dole! Čane, kde je pádíček? Vyfoď to, vyfoď to, dělej, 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 foď to! Pardon, neviděli jste tu dva, co vypadali jako turisti? Jo, teď já vím. Nepohnou se ani za zlatý prase. Hele, kameňáku, hořej ti kolena. Stejně ho dostanu. Ne, teď vážně, co ten poklopec? Ty suchare. Poslíš, vypadám jako Dina Dern? Taky nezabralo. Proč ten srpat? Hele, královský kordiové. Jo, madám, nezbyli vám jatýrka? To nafrněná fichlena. Vím, že nás slyšela, měli staženou střechu. Odie? Odie? Kruci, Odie, ne, nedělej tu americkou čuňárnu! Bacha, Anglán, máš ho v zádech! No, pěkně si ho rozejval.